Ahoj, já jsem Dominika Coufalová, jsem z Minivědy a mám nachystaný pro vás jeden sladký experiment. Nyní nad dobrou kvalitní snídaní. I když o výživové hodnotě snídaňových cereálí bychom se mohli bavit dlouho. Dneska ale nebudeme zkoumat, jestli jsou zdravé, nezdravé na snídani, ale podíváme se na jednu složku, která se do nich často přidává. Víte, co to je? Do cereálí, aby se lépe prodávaly a bylo co říkat v reklamách, tak se přidává spousta minerálů a vitamínů, alespoň do některých. A mimo jiné se do nich přidává i železo. A to elementární železo. Prostě prvek železa. A co víme o železu? Železo je přece magnetické. Takže, když najdeme cereálie, které v sobě železo obsahují, tak by měly být magnetické, víte? Tak to dneska společně prozkoumáme a zjistíme, jestli se nám z našich cereálí podaří nějaké železo dostat. Pojďte nejdřív zkusit, jak je to s tou magnetičtostí cereálí. Podívejte. První pokus. Dáme si tady cereály. Dívala jsem se na obal našich cereálí a v nich by mělo být železo na 100 gramů 13 mg železa. Takže železo v nich máme. První test. Máme cereály. Doufám, že ji vidíte. Vezmu silný magnet. Je dobré mít na toto opravdu nějaký silnější magnet, ne úplně klasický třeba magnetky na ledničku, ale nějaký například neodymový. Vezmeme magnet a zkusíme. Nic se nestalo. Jak je to možné? No, museli bychom překonat velkou sílu tření, aby jsme z cereálí na talíři pohli. Tak si pomůžeme. A trošku jí to usnadníme, aby se nám lépe po talíři hýbala. K tomu nám pomůže voda. Nalijeme si dostatečnou vrstvu vody, aby cereálie mohla plavat na hladině a nespadla nám dolů. A teďka zkusíme, jestli to bude fungovat. Vezmu opět magnet. Dám ji na cereály. Můžeme zkusit si jich tam dát více. Nám se rozutekly teďka. Tak je přitáhneme všechny k sobě. Tak vypadá, že přece jenom tam nějaké železo v nich máme. A chcete se na něj podívat? Já věřím, že jo. Tak se pustíme do další části pokusu. Na to budeme potřebovat cereálie rozmixovat, aby jsme z nich to železo mohli dostat. Můžete buď s dětmi rovnou dát do nějakého sáčku, nasypat je tam a třeba válečkem je rozdrtit. Věřím, že tohle by děti hodně bavilo, tahle část. Nebo to můžete urychlit, potřebujeme opravdu najemno, použít vymoženosti moderní doby, například mixér. Dáme tam co nejvíc cereálí, ať máme co nejvíce železa. A teďka to rozmixujeme. To by mohlo stačit, máme krásně najemno namixováno. Teďka děláme si lehký úklid. Přesypeme cereálie do uzavíratelného pytlíku a zkusíme opět dvě varianty. V první variantě si zkuste pytlík jenom takhle položit s těmi suchými cereáliemi, vymačkněte z něho přebytečný vzduch. Tak. Ještě.
a rozprostřete si namixované cereálie. Potom vezměte si opět silný magnet a zkuste jezdit po cereálích chvilku a celé je promasírovat. Velice se vám podaří. Když je celé promasírujete a budete mít ve vaší cereálii hodně železa, tak uvidíte malinkaté černé takové tečky, čárečky, které jsou právě to elementární železo. A budou vám krásně jezdit za magnetem. Tak magnet můžete trošku zvednout, abyste pak už nejezdili tolik přímo po cereálích a pořád si to železo neotírali do cereálí. Tak trošku ho nadzvedněte, aby pytlík byl trošičku nad těmi cereáliemi a uvidíte, jak se na jeho spodní stranu začnou lepit právě ty malinkaté částečky železa. Jsou to takové malinkaté piliny. Krásně vám budou běhat za vaším magnetem. Vidíte? Tady můžete vidět ty černé čárky, které jsou právě železo. Když tam přidám magnet, uvidíte, jak se začnou přitahovat k magnetu. Pro druhou variantu, abyste lépe ještě železo mohli prozkoumat, do sáčku přidáme trošičku vody a uděláme z těch namlitých cereálí takovou kaši. Myslím, že na tohle promnutí vám děti taky moc rádi pomůžou, protože je to docela zábava. Pořádně promícháme cereálie s vodou. Když se vám to zdá moc husté, přidejte ještě trošku vody. A teď si zkusíme všechno to železo, co máme, dostat do spodního rohu našeho pytlíku. Tak bohužel s naším magnetem se z této cereální kaše žádné železo nepodařilo získat. Bylo by potřeba na to mít silnější magnet. Pokud takový magnet máte, určitě to vyzkoušejte. Pokud tak moc silný magnet nemáte, vyzkoušejte cereálie pouze rozdrtit, rozmixovat a z těch suchých cereálí vám bude mnohem snáz i s menším, se slabším magnetem získat z nich železo a podívat se na něj. Nedalo mi to a musela jsem pokus vyzkoušet ještě jednou. Tentokrát jsem ovšem tu lupínkovou kaši naředila ještě víc a už je opravdu hodně tekutá. A jakmile jsem ji dostatečně naředila, tak už i naším magnetem šlo parádně vylovit železo a hrát si s ním a posouvat ho v té kaši. Tady se můžete podívat za malinkou chvilku, kolik železa, jestli to tam uvidíte, tady je taková černá špička na konci, kolik železa se mi podařilo vylovit z této kaše. Určitě ho tam je ještě víc, ale musela bych ještě delší dobu sáček masírovat tím magnetem a podařilo by se mi vylovit ještě další železo. Tak to určitě vyzkoušejte.